dobrý. Ještě. Já to nejsem záběr, stejně. Jo, jsem. Tak já na něm si věřit teda. Aha. Budou něm míří? Jo. Kurva. Ještě, dobrý. Jeden. Ještě takhle všichni. Všichni jsme. Teďka všichni. Ještě všechny, no. Všechny. Pojď. Jeden. Akce. Když náhodou ještě vytáhne. Kde? Jo, můžem. To piči křeček. Pojď. Dělej, jeden, dobrý. Budu řád, jo.